Dnes nás čeká další test auta. A to i přesto, že někdo z komentujících na našem YouTube kanálu Autocentrál si asi představoval, že tu budeme rozebírat motor a repasovat turbo v přímém přenosu, a tak psal, že bychom měli radši dělat pořad o vaření. Jak mi? Že ty bys ho měl dělat? No, protože nevíš, že scénář píšeš i ty. Takže co s nima? No tak jim uděláme radost teda. A pustíme se do toho, ve velkým stylu. No a krom receptu šéfkuchařů z Autocentrálu vám taky otestujeme Citroen C3. Citroen C3 první generace se vyráběl v letech 2002 až 2010, přičemž v roce 2005 prodělal opravdu jen lehký facelift v oblasti interiéru. Pak ho vystřídala druhá generace a od roku 2017 je nová, třetí generace. Předchůdce C3 je Saxo, které bylo oblíbené, a to i v odvětví motorsportu. Oproti Saxu se C3 nabízí pouze v pětidveřovém provedení, tedy kromě modelu Plurreal, což bylo provedení Cabrio, a díky bohu pouze se čtyřválcovými motory. Od benzínové 1.1 přes 1.4 a 1.6 po naftovou 1.4 a 1.6 HDI. Tento kus je z roku 2009, disponuje benzínovou 1.4 s výkonem 65 kW a 5-stupňovou manuální převodovkou. Nastupování a vystupování je pohodlné, ale vzadu je málo místa na nohy a díky klesající zádi i na hlavu. Takže vzadu moc komfortu nečekejte. Kufr je hodně hluboký, což zvětšuje jeho objem, ale přístup a manipulace s nákladem je obtížnější. No, tohle je prostě bombonek. Naprosto chápu, proč většina dam, žen, slečen říká, to je takový roztomilý. A vlastně je, protože celý ten interiér, tak jako zvenku je to kulaťoučký a nadejchaný, tak přesně tu myšlenku kopíruje i uvnitř. Ať už je to ten volant hezky vyboulený, nebo ta přístrojovka dobře zakulacená, a nebo dokonce i čelní sklo, který má taky takový zvláštní vyboulení. A i díky tomu, i díky těm velkým bočním okýnkům je z auta fakt výborně vidět. Koukám, že ještě jednu zvláštnost má ta přístrojovka, a to je, že trošku vibruje, tak jako lehce rezonuje, tak máme evidentně i hudební doprovod. Ale jinak všechno po ruce, ať už se jedná o ovládání rádia, klimatizace. Možná ty okýnka někoho bude otravovat, že je to až takhle dole, musí se trošku natahovat. Přeci jenom pokud je máte na levé straně na dveřích po ruce, je to příjemnější, ale tady to bude rozhodně o zvyku. Poses. Klasicky má Citroen trošku měkčí sedačky, ale musím říct, že se mi v nich sedí velmi dobře. Celkově pocit za volantem rozhodně fajn. Možná tomu přidává i ten prostor nad hlavou, protože přestože jsem vlastně v malém autě, říkám si, jo, mám tady dost místa. Ale ještě jednu věc vám ukážu v rámci interiéru, a to je nekompromisní zub času, který zkrátka pracuje. A pokud se podíváte, jak po těch letech vypadá volant, tak sem tam škrábanec najdete i na plastech. To zpracování a ta kvalita materiálu není zase taková. No a drobnost mám i k řadící páce. Ta zatím vypadá perfektně i po těch letech, po těch 10 letech. Ale věřte, že tahle ta část v zimě vás do ruky opravdu, opravdu zazebe. Pokud vlastníte ojetý vůz, čeká vás každé 2 roky návštěva stanice technické kontroly. Po letech, kdy návštěva technické kontroly nebyl zas až tak velký problém, se v poslední době setkáváme s opravdovým problémem, když si nám zákazníci stěžují, že projít technickou kontrolou je skoro nadlidský výkon. I my jsme zaznamenali v poslední době, že projít technickou kontrolou je opravdu náročný úkon. Proto pokud bych mohl doporučit před návštěvou STK, raději navštivte ještě autoservis, kde automechanik zkontroluje v podstatě věci, které kontrolují i na stanici technické kontroly, a ušetříte si tím opakované návštěvy a peníze. Motor, benzínová 1.4, výkon 65 kW a za mě dobrý, není to žádný lenoch. Rozhodně je to lepší volba než polospící 1.1. Taky se mi to zdá osobně lepší než varianta 1.4 v naftě, byť tam jste spotřebu ještě o trošku níž, ale zase pro ten městský provoz ten motor rozhodně není tak zatěžovaný jako právě nafta. No a spotřeba, tady jsme kolem 6 litrů na 100 km, konkrétně 6,2. Tou naftou uspoříte maximálně litr, jste tam někde mezi 5 až 5,5. Mimochodem vypadá to, že už je konec všem spekulacím ohledně spotřeby. Připraveno je nový měření, který by se mělo objevovat pro všechny nově vyrobené auta, tak snad už tomuhle tomu předurčování, kolik že by to mohlo žrát a kolik to v reálu žere, je konec. Ale zpátky k C3.
trojce. Suma sumárum, auto pro městský provoz absolutně vyhovující. Pokud se s tím vydáte za město, tak na 3000 otáček točíte někde 105 km v hodině, takže pro ten dálniční provoz už je to opravdu na hraně i tou velikostí, ale sem tam s tím někam vyrazit i po dálnici rozhodně se dá. Tam vám ale lehce bude chybět šestka jako číslíčko na řadící páce. Jsme tu opět s rubrikou autodílu a podíváme se, jak je na tom C3. Mimochodem, Cardo má novou pobočku i v Plzni, tak se koukneme do jejich regálů. Rozvodová sada, včetně vodní pumpy, od firmy INA pořídíme za necelých 1900 korun. Dále chladič motoru Denso, stojí lehce přes 1000 korun. A pak něco na údržbu, například sada předních stěračů od firmy Bosch, ta stojí necelý 200. Takže na Citroena jsou díly opravdu levný. Co se týká podvozku, tady v podstatě není moc co zmiňovat. Důležitý je, že funguje. Podobně jsou na tom i brzdy, taky nic zásadního, co by bylo potřeba řešit. Možná, až překvapivě na tohle malý auto, má vozidlo i malej rate. Čekal bych, že v tom městském provozu v rámci kličkování a parkování to bude o něco pohodlnější, ale za mě fajn řízení, který je v principu lehký, ale ne tak lehký a předimenzovaný jako u těch nových aut, kdy skutečně ten volant ovládáte skoro až malíčkem a v těch vyšších rychlostech, pokud to nemá proměnné řízení, tak je to až skoro moc jednoduchý, moc lehký. Akorát teda konkrétně tady, když pustíte volant, zjistíte, že byste mohli dělat i autobus MHD a zajíždět na zastávky, trošku nám to táhne doprava. Což teda mimochodem neznamená, že auto hned musí být bouraný. Jednoduše se to dá vyřešit pomocí geometrie. O tom už víc v Autocentru Pařížská. Mít správně seřízenou geometrii je hodně podceňovaná, ale extrémně důležitá věc. Je to soubor parametrů, které zásadně ovlivňují chování vozu, jeho jízdní vlastnosti a v neposlední řadě životnost jednotlivých dílů. Při špatně seřízené zbíhavosti nebo například odklonu kol totiž bude docházet ke zvýšenému opotřebení pneumatik i většímu namáhání všech částí podvozku. A to nemluvím o bezpečnosti. Geometrie zásadně ovlivňuje i jízdní vlastnosti a v krizové situaci by se vám mohlo zanedbání šeredně vymstít. Doporučený interval pro kontrolu geometrie není. Obecně ale platí, že by měla následovat po opravě kterékoliv části podvozku, po obutí nové sady pneu, pokud trefíte větší díru, nebo když si všimnete, že prostě s autem není něco v pořádku. České silnice jsou plné překvapení, takže určitě většina z nás méně či více rozházenou geometrii jezdí. Samotná kontrola není nic, čeho se obávat. Udělají vám ji v lepších servisech, nezabere ani půl hodinku, stojí pár korun a budete mít jistotu, že máte vůz v pořádku. Případné seřízení vám technici udělají na počkání a vy budete moct dál spokojeně jezdit. A teď nás čeká konečně zásadní část dnešního dílu a to je maso na Citroenu. Recept máš? Samozřejmě, no tak napsaný, hele, ať to nepodceníme. Takže maso očistíme, podle potřeby nakrájíme. Nemáme potřebu. Pak jej potřeme kořením. Z kořice? Tak zase to nemusí úplně podle receptu, ne? No tak, dobrý. Parádní. No. Rozehřejeme si troubu, tak to už je nažavená jak prvorodička na porod. Citrony pořádně umyjeme. No. Jako by se stalo, koukám. Případně spaříme a ostrouháme z nich kůru. To nepotřebujeme. Spaří nás až na YouTube v komentářích, jasně, souhlasím. Pak poválíme po stole, anebo teda vymačkáme z nich šťávu. Krásně to děláš. Pak jsou to nějaký zbytečnosti, to bych vynechal. Počkej. Přece jenom jsme pořád dvou autech, že jo? Podle potřeby maso otáčíme. A poté masíčko krásně voní po citronu C3. Takže jaký je tvoje hodnocení? Za mě C3 je vlastně kompromisní auto. Nejde mu vůbec nic vytknout, ale zase není co úplně vyzdvihnout. Jediný, že je vzadu méně místa, ale do města pro ženskou super auto. Já souhlasím, jako chlap bych se v tom asi úplně necítil, ale jinak za mě to auto absolutně dává smysl, takže i moje hodnocení jde docela vysoko. Já to hrnu do 9. Já dávám hezkou 8. A konkurenti? No, to jsem si připravil tady recept, takže můžeme tam mít Mazda 2 jako Kung Pao z rýží, nebo Hyundai i20 s ostrým jazyčkem na čeli způsob, jako jejich drzé reklamy.
anebo Škoda Fabia, klasický český, dobrý vepřok nedlozélo. Podrobnosti o tomhle autě najdete na www.autocentral.cz. To víš, už to voní. Tak doufáme, že jsme dneska potěšili ty z vás, co si přáli pořád o vaření, a příště potěšíme ty, co chtěli pořád o autech a konkrétně chtěli testovat Volkswagen Arteon. A že jich bylo. Takže dobrou chuť. To budeme potřebovat, no.